Léto ještě neskončilo a město Prostějov už nyní myslí na Vánoce. Hledá totiž vánoční strom, ozdobu a součást sváteční výzdoby náměstí. Nejlépe, když to bude smrk vysoký přibližně 15 metrů. Rovně rostlý s rovnoměrnými větvemi do stran. Dominantu vánočních oslav mohou městu darovat jak obyvatelé Prostějova, tak i lidé z blízkého okolí. Nabídky město přijímá do konce měsíce října.